bych přivítala dalšího přednášejícího, kterým je docent Miloslav Vejda, který přednese o takřka dotykových dvojhvězdách. Děkuji. Já bych něco chtěl říct o takřka dotykových dvojhvězdách. To takřka dotykový, to je jako můj překlad, já jsem jako nenašel nějaký český ekvivalent, takže v angličtině Near Contact Binaries. Co to vlastně je? Je to určitý typ dvojhvězd, kde jedna nebo obě složky jsou buď na roušově laloku, anebo těsně pod ním. Zavedl tohleto dělení Shaw v roce 1990 a rozdělil to tenkrát jako ty kandidáty na dva takové typy. Jeden prototypem jednoho toho typu je V1010 od Fiuchy. Tady jsem udal jen tak pro zajímavou světelnou křivku, která je pořízena takzvaným malokukem, to znamená, je to objektiv na kameře, začleněný asi na 3 cm, takže zhruba velikost Galileova dalekohledu, teda průměrově, tak jako řada lidí, když jsem s tím pozoroval, tak jako to okukoval, říká, to je hračka, jako zejména cizinci, to je nějaká hračka, kam to není hračka, to je, jako to dělá fotometrii, jo, a více barevnou fotometrii, tak to je ukázka jenom. Tak, tady je důležité to, že tyhle ty křivky, nebo tenhle podtyp má vždycky asymetrické světelné křivky, že ty maxima, ne vždycky, ale většinou ty maxima nemají stejné, což je vidět zejména tady v tom Bčku. Druhý prototyp je prototypem je FO Virginis a tam je to naopak, že vždycky je to symetrické, že nikdy vlastně není ta úroveň různá. Samozřejmě se to liší i tím, jak, která složka hlavně vyplňuje ten roušův lalok a liší se to velikostí té sekundární složky vůči hvězdě na hlavní posloupnosti. Takže ty takřka dotykové soustavy ty bychom mohli charakterizovat tak, že jsou to víceméně polodotykové soustavy, nebo soustavy, které mají takový letmý dotyk jenom, nejsou to klasické dvojvé UMA, ty už jsou v termálním dotyku, ale tyhle ty ještě ne. Samozřejmě tady to nemůžete přečíst, jako tu tabulku, to je jen jako ilustrace. Přesnější seznam najdete v některých pracech, které se toho týkají a jako kdo se dostane k té prezentaci, já nevím, jestli ta prezentace je někde k dispozici jako taková, tak tam si to jako je možné přečíst. Ale to je jeden ze starších seznamů, není to nejnovější, ty nejnovější jsou podstatně delší. V každém případě, když se provedly nějaké, to vlastně jsou autoři jednotlivých studií, těch jednotlivých hvězd, a když se to srovnalo, tak se zjistilo, že to Shawovo dělení na dva podtypy je nedostatečné, že bychom to mohli rozdělit trošku lépe, že bychom to mohli rozdělit na více podtypů a to celkem na 4. První, tam jde o to, že ta primární složka vyplňuje ten roušovský lalok. Druhý případ je, že to dělá naopak ta sekundární složka. Třetí případ, obě složky jsou v takovém jako letmém dotyku, marginálním dotyku. Neznamená to, že by tady vlastně byly vyrovnané teploty, není tam termální dotyk. A tady jsou obě složky těsně pod vlastně tím roušovým lalokem, že to takřka vyplňují. Pokud je o asymetrie těch světelných křivek, tak zejména se v této souvislosti mluví ani ne tak jako o asymetrii těch minim, ale těch úrovní v maximu. To je takzvaný O'Connellův efekt. Ten se vysvětluje různě, ale jako kde je pravda, se přesně neví. Nebo jako, nenašel jsem práci, která by jednoznačně dávala odpověď a která by byla 100% akceptována. Takový nejvýraznější případ je třeba tahleta soustava, kterou mnozí znáte nebo jste pozorovali. Tady je ukázka pozorování jednak z Ondřejova, jednak z Brna.
tam je skutečně ten rozdíl obrovský. A tady je to teda v tomto případě způsobeno skvrnami na povrchu. Proč vlastně jsou ty takřka dotykové soustavy tak důležité? On je to takový mezní typ. Tady to je hodně stařičký vývojový scénář z roku 1994. Dneska byste samozřejmě našli jako podstatně novější, ale já jsem ho tam schválně nechal, protože Bradstreet s Guinanem tenkrát vlastně tady ukázali, že ty dvojhvězdy různých typů mohou vést ke kontaktním soustavám až potom k splynutí těch dvou hvězd, tomu, co dneska jako je opravdu zase v kurzu velmi a mergery, to se objevuje všude, když chce někdo jako zaujmout, tak napíše, že tam jako nějaký merger se bude vyskytovat, nebo že merger je zdrojem toho a toho, tomu se připisuje skoro všechno. Ale jak je vidět, tak to není až tak nová myšlenka. U těch takřka dotykových soustav jejich důležitost spočívá v tom, že oni jsou někde jako na přechodu mezi tou kontaktní dvojhvězdou a tady těmi dvojhvězdami předcházejícími. A podle jedné z těch teorií, což je tady ta teorie TRO, Thermal Relaxation Oscillation, která je taky relativně stará, první byl Lassie v roce 1976, tak ta říká, že vlastně ty složky mohou se přiblížit nebo vyplnit ten Roachův lalok, pak se zase mohou předat část hmoty na souputníka a mohou se smrsknout. Ten souputník může vyplnit ten lalok a tak toto může oscilovat. A v roce 2005 Kadri Yakut a Peter Eagleton udělali nějaké modelové studie a zjistili, že tyhle ty pulzy trvají zhruba 60 milionů let a že se zopakují jako několikrát, jo, v té vývoji těch soustav. Ale je to takové přechodové stádium, jo, taková menopauza pro ty hvězdy. A proto je důležité vlastně sledovat, jako zkoumat, z čeho tam se ty hvězdy vyvinou. Tak tady bych si dovolil ukázat pár takových případů, vždycky ke každému tomu podtypu. Tady je ten podtyp A, kdy primární složka vyplňuje ten Roachův lalok. To je hvězda BS Wool, kterou jsme před lety studovali. Tam jsme zahrnuli jak fotografická, tak vizuální pozorování do tady toho vývoje o minus C, do vývoje periody vlastně. No a jenom, možná už to tady někdy v minulých letech zaznělo, protože to je z roku 2012, ale tady se můžete podívat na vlastně průběh toho o minus C diagramu, ale tady vás možná zaujme, tady takový chumel, který se zjevně odlišuje. To jsou prosím vizuální pozorování. A nejsou to česká vizuální pozorování, jo? Jsou to americká pozorování, ale jako velmi zkušených amerických pozorovatelů. Nicméně jako ti velmi zkušení američtí pozorovatelé tak vlastně dodržovali ten trend lineárních efemerit, pokračovali dál pořád, jo? A nedbali na to, že ta hvězda dělá už něco jiného. Tady ta kolečka to jsou fotometrická nebo CCD měření. Jo? Navíc ještě tady je problém, že celý je to, má to jistý offset i vůči těm lineárním efemeridám, to je heliocentrická korekce. Jo? Takže jako tam bylo více chyb, ale jako je možné to snadno detekovat. Tento bod, prosím, to jsou taky vizuální pozorování, ale vidíte, že má srovnatelnou váhu. Byť tady jako, kdo sedí blíž, tak vidí, že tam je určitá úsečka větší jako ta chybová, tak přece jenom jako je to výsledek vizuálních pozorování, to jsou polské vizuální odhady pozorovatele, který ale nepozoroval minima u té hvězdy, ale dělal prostě jeden odhad za noc a jako v sezóně, jo. A když to zpracuje za sezónu, tak dostanete pěknou křivku, která je nezávislá na tom, jestli jako to jako vizuální pozorovatel tlačí do toho minima nebo ne, jo. Takže pak dostanete takovýto velmi přesný bod.
tohle to předtím předchozí studie prostě vůbec jako nebrali v úvahu, protože to pro ně nebylo zajímavé. No, to zahodíme, jo? Přesto je velmi důležité. Tady ještě jako fotografické měření, jo, takže to podporuje vlastně tady to vizuální. Tak, to jen tak jako pro zajímavost, čili tahle ta soustava podle toho TRO, té teorie, tak by se měla vyvíjet do té kontaktní postupní. Tak tady jsou zase ukázky jako nějakých hvězd, které patří do této skupiny. Je to třeba ta 1010 Ophiuchi, ten prototyp, ta 361 Lyrae, co jsem tady ukazoval, 388 Cygni, to je blízko toho pole, co tady o tom mluvil Radek Dřevěný, a tak dále. Je tady spousta známých hvězd. Druhý podtyp, to je velmi známá hvězda našim pozorovatelům EG Cepheid. Tam to vypadá, ten průběh, vím, sleduju. Tam to vypadá takto, tady zase obrovský rozptyl těch vizuálních pozorování, ale s tím už se nedalo nic dělat, takže tady jsme to nechali jenom na analýzu těch novějších CCD měření, tam se zjistily ještě nějaké drobné variace, což by mohlo odpovídat i té teorii těch relaxací, ale může to být i přítomnost třetího tělesa. To si vyžaduje další studium. Pak je to ten případ letvého dotyku. Tady jsem vzal na ukázku nově objevenou proměnnou hvězdu, která je v políčku QU a QX Cygni. V tom malém políčku řádově 10x10 obloukových minut je asi 10 zákrytových proměnných a nejrůznějších typů, takže to je takové úplně jako krásné zoo jako pro zákrytovky. Připravili jsme nějakou práci, která teďka je ještě jako v opravách, ale snad vyjde v příštím roce. No, další taková soustava IIPR, taky docela pozorovaná tady, pokud si vzpomínám, tak byl problém s periodou této soustavy v krakovských předpovědích, ta perioda byla, nevím, jestli poloviční nebo dvojnásobná, byla tam tahle ta chyba. Teď už by to mělo být opraveno. Zase je to docela pěkný případ a potvrzuje tu teorii těch oscilací. No a poslední takový případ, to je soustava, kdy obě dvě složky jsou těsně pod tou Rocheovskou mezí. A vypadá to tak, že prostě se vyvíjí do toho vyplnění té Rocheovské meze a že tam začne docházet k tomu přenosu hmoty. Tady je takové porovnání, kde jsou ty soustavy, čili ty takřka dotykové těch jednotlivých typů ve srovnání s typem 2V UMA soustav A a 2V a s algolidama. Nemáme čas na nějaké detailnější rozklíčování toho, co tam vidíme, takže to ponecháme jako na další studium. To, co ještě se snažíme dělat, to je to, že se nezabýváme jenom těmito soustavami v naší galaxii, ale také v Magellanových mračnech, protože tam je důležité to, že je to v podstatě jiné prostředí s jinou metalicitou, takže je otázka, zda ta jiná metalicita má vliv na jednak frekvenci dvojhvězd a frekvenci zejména těch takřka dotýkových dvojhvězd. Tak tohle přeskočím, to jsou jen takové jako ukázky. Tady je ukázka z jednoho pole dalekohledu dánského na Lassia, který používáme v době, kdy tedy ještě fungoval celý čip, teďka už máme jenom polovinu z toho čipu, se vyčítá polovina, ale tady na tom plném poli, tak těmi křížečky jsou označeny ty takřka dotykové soustavy v tom poli, je tam asi 80. No, čili tady ten případ jako na zpracování jako pomocí SIPSu. No a toto je jeden z případů, který už jako je takto nějak zpracovaný s tou barevnou fotometrií. A pokud je o ten vliv, to je právě hodně diskutabilní. Některé práce, zejména APTA, tvrdí, že ta nižší metalicita způsobuje
že je tam méně těch dvojhvězd. Naopak některé práce říkají, že to nemá žádný vliv, ale v obou případech, nebo jako obě ty dvě skupiny, to dělali jenom na velmi omezených vzorcích. Takže to je skutečně diskutabilní. V roce 2000 UP udělal novou studii, kdy si vybral 5 vzorků dvojhvězd, ale zase v každé té skupině bylo několik desítek hvězd, maximálně myslím 143 hvězd, vždycky z nějakého prostředí a porovnával tedy jako vůči ostatním hvězdám v tom daném prostředí, zda tedy zda tedy tam je nějaká závislost nebo není. Další taková studie Mo a Di Stefano, ale zase tam si vybral jenom B typ hvězdy typu B a jako ten výsledek je takový hodně, hodně diskutabilní, čili je to stále otevřená otázka, zda teda je tam nějaká, nějaká závislost nebo není. Čili závěr je, prosím, pozorujte. Pozorujte tyto hvězdy, my se o to snažíme a s Mirkem Jagielkou se o to budeme snažit i v lednu, kdy vyrážíme na jih. Takže zavřeme tady, zhasneme a začneme pozorovat. Děkuji. Děkuji za přednášku, náměty a dodržení času. Nějaké krátké dotazy, jestli někdo? Jeden taký návrh k tomu názvu. Před 15 rokmi jsem se tými toho hvězdami zaoberal a v slovenčině jsem zaviedol termín bezmála dotykové hvězdy. Tak možná inspirace. Bezmála. Bezmála. No. Nebo takmer po slovensky. No, to je takřka, to je český takřka. Tak, já vím, že to Slováci neví, jo, ale... A téměř, to je téměř, skoro... To je skoro to samé. To je skoro to samé. Skoro dotykové. Bez mála to jisté, bez mála to jisté. Jo, děkuju. Je ještě nějaký dotaz? Máme ještě asi 3 minutky na diskuzi, takže je možné otevřít. No. Mimochodem jenom taková perlička, jako tady s tou terminologií, jako tady už to v některých příspěvcích bylo, že tam byl anglický termín, protože český zatím není ustálený nebo vůbec vymyšlený, ale já jsem zjistil teď, že není ani jako definované české názvosloví souhvězdí. Jo? Není. Jako když se podíváte na různé autoři, tak různí autoři mají různé názvy, třeba pro Kasiopeu. Píšou to jinak. Ale jsem si myslel, že taková věc už je dávno jako prostě ustanovena, není, jo, tak jako jen tak. A pokud byste chtěli vidět skutečně kuriozní představy o tom, jak vypadají ty obrázky těch souhvězdí, tak se podívejte tam do pokladny, jo. Tam, na Pexeso, tam poznáte jediné souhvězdí. Velká medvědice je tam jako velký medvěd. Dobře, tak jo, takže děkuji ještě jednou.